pojďte za náma. Tohle je naše školní družina. Zde probíhá vyučování první a druhé třídy a také tady je venkovní hřiště. Pokud venku není příznivé počasí, ničemu to nevadí. Naše družina má prostory ke hraní i vevnitř. Právě se nacházíme ve velké počítačové učebně, kde probíhá hodina informatiky a také cizí jazyků. Jsme se v jazykové učebně, kde probíhá výuka německého a anglického jazyka. Učebna je vybavena sluchátky na poslechová cvičení. Učebna přírodopisu je vybavena iPady, mikroskopy a dalšími potřebnými věcmi k výuce přírodopisu a zeměpisu. Naše škola má také hojné množství robotů, které se žáci učí stavět a později i ovládat. Naše učebna chemie je vybavena potřebnými věcmi k pokusům, které tady s naším panem už děláme. Také zde velká interaktivní tabule, tak jako v každé třídě. Naše škola má 2 sportovní haly, jednu menší a druhou větší. Obě dvě jsou vybaveny různým náčiním a zkoušíme se zde sporty všeho druhu. Naši učitelé jsou skvělí sportovci a přidávají nám jejich zkušenosti. Při pěkném počasí probíhá vyučování tělesné výchovy tady, na našem venkovním hřišti. A tuhle netradiční hru s názvem Omnikin Kinball si s námi můžete vyzkoušet na dni otevřených dveří. Tady na venkovních pozemcích probíhá vyučování pracovních činností. Děti zde můžou pěstovat různé bylinky, ovoce a zeleninu. Tohle bylo z našeho uvítacího videa všechno a doufáme, že se vám líbilo. Pokud